No jak to dokładnie. Także zhruba za pół minutki to odstawiłem. Už tam nemusíte běžet, že jste kluci, protože to nestihne, tak tam neběžíte zbytečně. Jsou připraveni fotografové, hlavně kameramani, protože tady ty fotky nebudou takový lepší jako výbor. Takže jdeme na to, no. Jirko, připrav si prapora, já to startuju. Takže 3, 2, 1, teď! Hezky, jo, ta je paráda. Ježiš, to se ani nečekal, že tady je. Tu vodu je kam zajímavé. To je tenisková máma, to je jako teniska. To taky bude hudba, ano. A je tady v cíli. To už bylo mý paráda,